to. Já jsem to nechal. Ale stejný, ne hluku, na penalt. Víš, ještě, na penalt. A zase vysí. Co vy tam děláte? Šutine, podívej se! Tady je volný hráč. Žádný, ruky. Co ti děláte? Lukáš, Lukáš! Tak! To je ono! Vojto, pojď! Pepo, rychle! Tady pojď! Tomáš! Zavěz, Vojto! Pěkně! Pojď! Pojď! No dobrá. Super, Vojti, dívej, pojď nahoru. Za málem dal gola. Jak jsi se nedal? Co? On ti to vzal? Proti hráči jdu, proti hráči! Od sebe. Dobře, nahrávka. Hakík, ještě nahrávka. Tohle, ale ještě můj. Pojď. Vojto, zaber. Vojtěchu. Tak, jsem tam, dobře. Super, hrát ten. Tak, a už od sebe, Jindra, hned. Nedlouhej, Vojta, je tam dlouhej. Připravte se, budete hrát. Ale ještě půjde. Nohy, sám. Dva u sebe. Pojď, ještě nekončí to. Jak jsme šli semka, tak jsem byl takto. Hele! Poště nedáš mě můj tak. Tomáš! To vypadalo, že mě ta ruka nepadá. A nebo takto. Tomáš, já ti dám hádanku. Hádej, já chci jenom jediného od toho, co vypadá můj kamaráda a podu mě na a hádej po. No ale já jsem brně. Fíci, kde jsi? Hej, Kubí. Hej, Davide, startuj. Hráli, ne, ne, tak ne. Tak jo, ale já nevím, jestli by to máte. Pojď, otoč. Já jsem už mám zkomlil. Pepa. Tak já mám se známka. Pepa, já jsem vyhrásla. Já jsem vyhrásla. Já jsem vyhrásla. Já jsem vyhrásla.
Přidáme! A ne, možná. Roh máme! Ne, já nevím, co dělám. Kubo, vytáhni to ven z té branky! Kubo! Kubi, Kubi, Kubo! Rychle! Dej se, dej si na zem. Vojtěch, Aleš,
Míša. Tak sám. Já jdu ze záda, pak jdu. Tome, Tome, pojď. Dej Vojto, dělej. Proč? Nekycej, pojď. Nemůžeš dát pro salbu. Proč jdu? A proč to máš šel? To vyhrájí. Hraníme. Já už nebudu chtít. Hacíku obrana, Tano obrana. Hrané čučí rozhadu. Vojti útok, jo? Vytáhneme. Vojti, Vojti. 15. Útok. A to nezáleží, kdo dá go. Útok, střídáme. Ne. Pojď, Vojto. Vojti. Vojto. Budeme se střídat. Ano, Vojto. Vojto.
pořádný. Škole ještě nebyl splněn. Já jsem měl suko z banálu. Teď. Jo. Vojto, Vojto! Do prvné brány. Rozjeďte to! Kde stojíte? Nevíte ani kde je půlka. Pojado, pojď! Pane, neboj se! Prorvi to tam! Boj, boj! Ale štěž! Nepo, prorvi to tam! Jindro, zpátečka! Tyjo, Kuba se zlepšil. Tak, takhle jsme se vrátili. Uj to! Jak to bylo? Tam je babe. Já nechám bojit. O, ty tam máš dějru. Já vím. Ty už budu skýdat. A ty můžu si to sundat. Bude výšnět. Co? Budeme se střídat. Ano. Můžu. Střídáme. Oj to, nesedně na zemi. Ale já už mám z toho hůře. Zavolej si. Čeho? Toho zvedeme. Ještě jestli, že bys měl, paráda. Tak tu bys byl. Jde za dva. Ale já mám tři terýka. Nech si to. Nech si to. Aleši, kam jdeš? Aleši! Pojďme! No, Pepa! Goman! Do ruk! Díky to, dívej! Pojď, Jindro! Taky, střídáme! Budeme ještě střídat? Ano! Aleši! Honí si ale! Pojď, Jindro, Teloro! Denny, musíš to rychleji dávat od sebe. Jdeš do hráče! Tome! Druhá! Pojď na šte! Pojď za gol! Ano, vím to! Jindro! Ty máš volnýho!
Davide! Taky střídáme. Kuba, Kuba Vojta. Kuba Pepa, jo. Vojtí. Ten gol tomu schází akorát. Je to ještě jeden domů, ale dobře, já jsem vám. Já jsem mu dal tři góly. První, jeden a tady dva. A viděl jsem kurva dom. A to jsem dal do hlavačku. Já taková hlubá vyčkýště. Hraj, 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 Luky, Luky, pojď, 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 pojď to, pojď to, dělej. Lukáši! Lukáši. Ano, ano, jo, Lukáši, pojď tu. Takový to máš. Jdeme, jdeme, pojď jít do brány, díkej, do brány, nech to vál.